Hey Tom. Ja. Dag. Už to umíš jezdit, pojď. Tam jsi předtím boural do garáže, viď? Jo. To tady neotáče. Ne. Já mám míčovské otudávat. Jo. No. Jo. Tak. Hej, dolů, no. Dolů. Jo, už to znáš tady, ne? Jo. Tady mám. Tady to znáš, no. Hiro, pojď pro necury. Hiro. Pojď za mnou. Neboj, pojď za mnou, pojď, teď tady nahoru. Zatoč. Tak a pojď. Tady tady pojedeme, tady jsme ještě nebyli, pojď. Tak pojedeme okolo, pojď. Jo? Zrcátko, no, musíme udělat ještě jedno, jo. Pojď taky tady dolů. Pojď za mnou, jo. Tak. A jeď nahoru. No, nahoru je. No, tam. No, no. No, nebo jeď. Pojď, pojdem do garáže k Šeranu. Jo, jedeme k Šeranu, pojď. No pojď. Nevím, pojď. No. Tak pojď. Ještě kousek. Pojď Míro, k Šeranu, rychle. No pojď, máme hodně práce, pojď. Musíš mi pomoct. Jo. Neboj, pojď. Lípám. To hrabe. Hrabe, no, pojď.